Dobrý den, v programu televize Polar má nyní své místo Opavský Express. Přípravy na letošní volby vrcholí. Už v pátek se otevírají volební místnosti. Většinou jde o školní třídy, tělocvičny nebo prostory obecního úřadu. Ovšem v pustých Jakarticích na Opavsku se už tradičně volí v místní hospodě. Pusté Jakartice jsou součástí Opavy. Je zde zhruba 20 domů. Samosprávně spadají pod městskou část Malé Hoštice, která je vzdálená 6 kilometrů. A právě tady se nachází volební okrsek pro pustojakartické voliče. Přímý spoj sem ale nejede, a tak dostupnost volební schránky zajistí alespoň na část doby trvání komunálních voleb zvláštní komise. Zasedat bude ve zdejším hostinci. Tento lokál se v pátek na jednu hodinu promění ve volební místnost. Tady bude mít volební urnu za stěnu a tady bude sedět komise a bude se volit. Chce to jen přestěhovat stoly, udělat místo pro volební schránku a prostor pro upravení volebních lístků, pověsit státní znak. Majitelka hostince Kristýna Chmelařová pomáhá s organizací voleb od roku 1990. Ovšem, volby na tomto místě probíhaly už dříve. Tady žádná jiná větší místnost nikdy nebyla. Je to tady už tradicí, je to tady od jak živa už kdysi dávno. Je to super i s ohledem na starší obyvatele, že nemusí vlastně jezdí do Malých Hoštic přímo do těch volebních místností. No a je to i samozřejmě taky z toho důvodu, že do Malých Hoštic je špatné spojení. Volební komise přijíždí během prvního dne voleb. Dříve to bylo na 2 hodiny, od loňských parlamentních voleb byl jejich pobyt zkrácený na 1 hodinu. Zdejší voliči totiž chodí k urnám na čas. Volební místnost v Pustých Jakarticích není obvyklá volební místnost, zajíždí tam členové komise z Malých Hoštic, kde je to služba občanům. O hlasování v komunálních volbách je mezi pustojakartickými občany velký zájem. V těch posledních v roce 2018 jich svůj hlas do volební schránky vhodila víc než polovina. Voličů je asi 45 a většina z nich využívá tuto volební místnost právě k odvolení. Lidé, kteří nestihnou dorazit k volební schránce v Pustých Jakarticích, mohou svůj hlas odevzdat v době konání komunálních voleb v místně přiděleném okrsku v Malých Hošticích. A to v pátek od 14 do 22 hodin a v sobotu od 8 do 14 hodin. V nadcházejících volbách do obecních zastupitelstev 23. a 24. září si mohou voliči vybrat z několika způsobů, jak hlasovat. Občany městských částí pak čeká kromě volby zástupců do samosprávy obce také výběr kandidátů do zastupitelstva statutárního města. Letošní komunální volby budou na rozdíl od předešlých krajských a parlamentních, které se uskutečnily v době pandemie koronaviru, jiné. Voliči se obejdou při hlasování bez roušek a nebudou zřizována drive-in stanoviště pro volbu z auta. Voliči mohou využít 3 způsobů, jak upravit hlasovací lístek. Vybrat si mohou konkrétní politický subjekt, jednotlivé kandidáty nebo obě možnosti zkombinovat. Jak správně hlasovat si teď ukážeme na tomto fiktivním lístku, kde o přízeň voličů soupeří například ovoce, zelenina nebo zvířata. První možností je označit křížek u názvu volební strany. V tomto případě je preferován jeden konkrétní subjekt s pořadím kandidátů tak, jak je uvedeno na hlasovacím lístku. Tato anonymní volba je typická pro voliče, kteří nemají přesnou představu o svých kandidátech anebo nemají přehled. Takto se častěji hlasuje ve větších městech. Ti lidé už se znají méně v těch větších městech, to znamená, že tam asi můžeme předpokládat daleko menší personalizaci volby. Dalším způsobem může být kombinace volby určitého subjektu a jednotlivých kandidátů. Jejich zvolený počet se pak odečte od spodní části kandidátky zakřížkované strany, hnutí či koalice. Třetí možností je hlasovat pro konkrétní kandidáty. Ale pozor, jejich počet se musí shodovat s počtem volených pozic v zastupitelstvu, který je uvedený v záhlaví každého hlasovacího lístku. Pokud volič zakřížkuje méně kandidátů, nevadí to. V opačném případě by ovšem bylo hlasování neplatné.
to je poměrně dobrý způsob, zejména v těch malých obcích, kde se opravdu lidé velmi dobře znají a tam skutečně ti voliči nejsou úplně omezováni. Obyvatelé městských částí ve statutárních městech musí počítat s tím, že volit budou své zástupce v rámci své obce a také statutárního orgánu. Dostanou tedy dva hlasovací lístky, které při volbě vloží do jedné obálky s úředním razítkem. Dostanou ji ve volební místnosti. Hlasovací lístky by měli voliči najít ve svých schránkách nejpozději do 20. září. Pokud se tak nestane, mohou si pro ně zajít na obecní úřad nebo je dostanou přímo ve volební místnosti. Výměnu asfaltu, položení nových chodníků a modernizaci inženýrských sítí zahrnovala oprava části Jurečkovy ulice. Rekonstrukce za 14 milionů korun ještě pokračuje a bude dokončená v listopadu. Do té doby tady bude omezený provoz. V neděli 25. září budou pro veřejnost otevřeny pěchotní sruby, které byly součástí hraničního opevnění. Jde o 6 objektů na území České republiky a 2 v Polsku. Vydat se můžete také na komentovaný 7,5 dlouhý pochod po linii československého opevnění. Sportovci ze základní školy Englišova přivezli stříbrné medaile z republikového finále olympijského víceboje v Brně, když skončili za vítěznou Kroměříží. Ve dvoudenním klání soutěžili v atletických disciplínách a dovednostech. Své schopnosti zde porovnávalo 45 družstev. Inline bruslaři mají k dispozici nový areál. Moderní 200-metrová dráha s klopenou zatáčkou bude sloužit především sportovnímu oddílu, kterému dosud tréninkové zázemí chybělo. Vnější ovál je pak určený veřejnosti. Chceme, ať se bruslaři pohybují s přilbou, to je taková zásadní podmínka. A ať si to prostě lidi užijou, protože to fakt je nejmodernější areál současně v České republice. V rámci festivalu Bezručova Opava můžete navštívit prostorovou instalaci, která vás přenese do pokoje hlavního hrdiny Kafkovy povídky Proměna. Díky virtuálním brýlím se můžete na chvíli stejně jako Řehoř Samsa proměnit v brouka. Informace o pražském německy píšícím spisovateli Franzi Kafkovi doplní také výstava. Virtuální realita dokáže ledacos. Třeba můžete zkusit žít v těle jednoho z literárních hrdinů. 30 tvůrců pracovalo půl roku na tom, aby vytvořili iluzi pokoje Řehoře Samsy, který ve víc jak 100 let staré slavné povídce France Kafky s názvem Proměna se jednoho dne probudí jako brouk. A vůbec nechápe, jak a proč se tak stalo. Tady máš teda ovladače, které ti budou fungovat jako ruce. Teďka ti dám na hlavu brýle. Tak, zakotu ti klapky, aby si slyšela vyprávění příběhu a teď se posaď a můžeme to spustit. Z okna z šeřelého pokoje jsou vidět střechy pražských domů, prší. V malém pokoji stojí stůl, sekretář a postel. Na polici jsou knihy. Vše je tady důvěrně známé a zároveň cizí. Vy se totiž ocitnete v pokojíčku Řehoře Samsy a můžete si prohlížet detaily, procházet se tím pokojíkem. Ale potom, když přijdete k zrcadlu, tak zjistíte, kým vlastně jste. Proměna mladého bankovního úředníka v brouka je ústředním námětem Kafkovy povídky. Se svým novým tělem se ve virtuální realitě musíte zžít stejně jako on. Na hlavě máte tykadla, namísto končetin neohrabané hmyzí nožky. Příběh Řehoře Samsy tak můžete zažít na vlastní kůži. Já to chápu jako zajímavou cestu k literatuře, zajímavý pocit, který nás vede k tomu otvírat si knihy a číst a mít vlastní představy, vlastní fantazii. Celý zážitek trvá 6 minut a velmi věrohodně dokáže navodit pocity hlavního hrdiny. Jsou to především bezradnost a obavy. Virtuální příběh končí otevřením dveří, za kterými postává šokovaná rodina. Reakce jsou různorodé. Měl jsem tady několik lidí, kteří zbáli, kteří to sundali po chvíli. Někteří řekli, to je zajímavé, někteří byli nadšení absolutně tady skvělým zážitkem. Tato speciální instalace, vytvořená pro pražský Goethův institut, procestovala kus světa. Po Londýně, Madridu, Helsinkách nebo třeba Kyjevě se zastavila také v Opavě. V budově knihovny Petra Bezruče bude umístěna do 23. září. Navštívit ji můžete zdarma. A z virtuálního pokoje jsme zpět v našem virtuálním studiu. A také na konci Opavského expresu. Společně se uvidíme o víkendu, tentokrát mimořádně v neděli, kdy pro vás budeme mít připravené výsledky komunálních voleb.